Po 259 dnech se opět obnovil obousměrný provoz Husitské ulice, která prošla výraznou rekonstrukcí a jejíž podoba se výrazně změnila. Husitská ulice je kompletně přestavěna, celý uliční prostor. To znamená, že zde byly zřízeny parkovací zálivy místo parkování na chodníku, dále se sem vrátila kamenná mozaika, byly zde vyměněny kompletně povrchy, to jsou ty práce, které jsou vidět, bude zde inventář a dosadba stromů. Kromě toho zde byla vybudována i nová kanalizace a odvodnění dopravní komunikace. Rekonstrukce úseku mezi Trocnovskou ulicí a Tachovským náměstím, jejíž cílem bylo zvýšit bezpečnost chodců, výrazně změnila i uspořádání ulice. Komunikace se stala bezpečnější, protože zde byly vybudovány nové zálivy pro autobusy. Nyní už se nezastavuje autobus v profilu komunikace, ale zajíždí přímo do těchto parkovacích zálivů a dále zde byly vytvořeny ostrůvky pro přecházení. Přestože je provoz Husitské ulice plně obnoven, řidiči i chodci by se měli připravit na lokální omezení, která budou způsobena v důsledku menších oprav. V místech, kde ještě budou probíhat dodlážky chodníků a kde budou úpravy příkladně osvětlení a další úpravy, dosadba stromů a tak mohou být na ulici lokální omezení. Celkově bude záležet samozřejmě na klimatických podmínkách, ale rádi bychom byli hotovi do konce roku. Celková rekonstrukce Husitské ulice vyšla technickou správu komunikací na 80 milionů korun. David Vilček, Televize Praha.